Tož zdravstvujte, zdraví vás Komenes, jenom od Železňaru.cz a já teďka musím rychle odjet, jinak to nějak budu mít požení. Tak, budeme pokračovat nyní povítání a nyní teda tedy pokračujeme naší jízdě z pěšňáku 1809. Teda na Kladském pomezí, teď už se přiznám, že nepamatuju, ale jeli jsme ze starý Paky, teď už jsme teda tedy v Kunčicích nad Labem a jedeme až do Trutnova na Hlavák. Vlastně ty spěšňáky jezdí to, z Kolína jsem se teďka vzpomněl. A vlastně tady jedeme teda v Unifiku, no. O to je ta druhá část, jak už jsem myslím, že říkal našeho prvního videa, který už by mělo být na kanále, tak určitě ho zkoukněte, abyste věděli vůbec co jde. No tak tady vidíme. Já tu Hydru trochu trápím, já vím. Já vím, že ji trochu trápím, ale já nechci víc spožení. Tím, že jsem se zakecal tím úvodem, tak jako... už mám trochu spožení. Já to chci radši trochu rozjet, víte co? Nic není na dobrý pití. No tak ještě přidáme. No, jedem. Jedem. Sakra, ta věc fakt nechce jet. Teď samozřejmě Hydra je moc hezký vlak, já ho zbožňu, ale tak jako... kdyby mohlo, je to by mohlo zase jako. Tak to necháme trochu spát. Tak to necháme spát, musíme to přebrzdit. Koukáme. Napro to je vlečka. Má konč, protože nějaký elektrárně. Tu už mám takovou... mluvím o elektrárně, ale nekoukám na rychlost. Ach jo. Já to nemám jednoduchý, že? Škoda, že jdeme tu rychlost. No. Tady by měla být dokonce jedna nová dráha, není tady. Jsem velmi zklamán mapou. Ale já chápu, že je to asi trošku peklo tady dělat. Tady by měla být elektrána ještě, no. Taky není. Já možná, že mi to taky něco chybí. Taky pravděpodobnost. Tam vidím jezdit auta. Radši zaukám, když tam vidím jezdit auta. To nikdy není dobrá zpráva, když tam vidím jezdit auta. Ne, zase jsem to moc přebrzdil. Nepřebrzdil. OK. Úplně normální, že přejedeš vlaku před čumákem, viď? Ach, a ty řidiči. Mně se ztrácím, v jakých polohách mám můj kontrole, že jo. No, nebe. Když chodí na 75 a potom tam bude, tedy má tak čekavý 50, takže jako moc si člověk neprojede. Trošku zase. Ty a ty 50 zvolení vždycky spožení. Traktore, stůj. Ani se nehni. Tak. Tak já začínám trochu víc brzdit, ať to zbrzdí na těch 50. A já se začnu uvolňovat. Přidáme tam ty procenta. No a pátá, to už nemůžu tolerovat. No to by mě mohla dostat dražší inspekce, ne ty jo? Strojovcí to tam bude nějaký ty jo... strojovcí, já jsem strojovcí sakra. Jedem. Kontrolery. To je taky docela blbý ústrovy do cíle. To je taky na dražní inspekce, tak já si budu muset napřed nějaký přeskoušení, ty jo.
No nevadí, ta hydra to je schopná odpíchnout docela rychle. Co to ne, já se nechce ubírat všetě, než projede ten rychlostník. Co to dáme tam pořádně ten výkon, holíme tam těch 50-75. Já si nejsem fakt normální střelec, že si pletu 75 s 55, no a... To u příštích zdravotních zkouškách, to co budu zkoušet, tak to moc neprojdu asi, no, v realitě. A tak kouzlo musím napryč, se neřeklo. No. Pojď, skoč tam 75, no výborně, teďka se to musím hodit 25. No přesně takhle. Ne, tak, tak kolik, 23, 24, no 24 by mohlo jít, ne. Tak. Hej, silnice nespí dost, ne, vesnice, vesnice, silnice. Sakra, fakt nejsem dneska nějaký dobrý v tom mluvení. Dneska se mi to strašně zamotává ten jazyk, tyjo. To je otřesný normálně. Skáček. Nakro, jako pošle pohled, tyjo, sklízej brambory v zimě, no. Jako dobrý. Tak jen sklízejte dál. Ještě v tom sněhu sklízej brambory, to by se mi fakt nechtělo teda. Jo, asi vím kam přijíždíme. Ono do toho si nevím, jestli ještě není. Proukneme to. No ještě nepřijíždíme do dolí polňaček. Proukneme, to je ten přest. No, jedeme. Kopčeme dál. Celkově, no to je docela hezké, jako příroda hezká, ale je vidět, že fakt jsme uprostřed ničeho. Ježišmarja. Vydám si rychlost. Tam vidím nějaký výkon. To držíme na 75, teďka tam hodíme 20, říkám, že tam hodíme 25. Nehodíme to na 25, protože to je 65. No, nikdo z vás neviděl, to trochu víc brzdíme. To je 200. No, to jsme takhle hostinné město, no. Tak tam máme prodaný příjezd. Jo, ale už máme spodní výborně. Začneme zase trochu víc brzdit. No, dobrzdíme to. Zdravíme lokomotivkou. Otevřeme teda ty dveře, no a už tam máme zpoždění, no to je blbý, no. Už dvouminutový, pomalu. Jsem se sám to ještě povede, no tak do horní brany jsme ještě... Ne, to nebyla horní brana, to byla ještě... To byly Končice nad Labem. Tam jsme to ještě stihli, no. Ale tak tady... Už moc nestihli. To je silnice? Jo, to je silnice. To přes ty mokrý sklo vůbec nepoznám, co to je, ty. To je silnice, to není strouha. Prostě jen stejně ten pole, takhle by to šlo, výborně. Já bych taky mohl jet.
výstraha. No, škoda, ale také ten větší výkon, protože máme spožení, tak to trošku uhulíme. Hold, promiň Hydro, budeš muset trošku trpět, no. Jedem. Pojď, pojď. Máme ještě víc na výkonu. Čím větší výkon, tím líp nám. Pokud vám to nespadne na 25% výkonu. Rokne to těsně před přejezdem. Co pak? To se mi nebude chybí voda. Takže bude nějakou útěrku. Ale se nemusíme to zbližit na 50. No. Tady tu 50 jsme ještě stihli ubrzdit. Tady vítejte v hostině, no. Vlastně to koryto takový divný, jak tady jsem koukal, tak to bylo labe, no. Koči, protože možná kolem labe ještě pojedeme. Nebo budeme sem přejíždět. No, už dojíždíme tady. Moje vlastně nějaký vozy, jo. Tak to ano. To je moje vozy, tak to je moje vozy. To říct. Čeňácky, jo. To není čere kargo, to je čere, jo. Tak to jo. To se vyplatí horst, ne? Ale že mě někdo pomaloval, no. To je trošku blbý. No, tak to je, jak dlouho tady máme čekat. Minutu. Ok, no vyšlo. Tak, výborně. Tak jedem. A výstrahu přece jenom, jako aby se neřeklo. Že nedodržujeme nějaký ty předpisy. To je vlastně ani nemusím být tady. Není žádný přechod přede mnou, takže... No tamhle potom přes, no. Bez závor, ale to je tak zase přes polňáčku nějakou, ani pískaček tady u toho není, takže... Řekl, že všechno je v pohodě. No, tak to zase pořádně rozjedeme. Jo, už to udělá kamačka. No ale tyjo, když jsem chtěl zmačkat, tak zrovna zaukal, normálně. Normálně tyjo, že dneska tyjo je to vyvedený, ne? Já řekl, že dneska je to určitě vyvedený. Dobře, výborně, 55 nevadí. A, ah, ta strouha napravo, to je labe. Tamhle je labe. Dobrý, tak to je silnice, tak nic. To fakt labe není. To zatím je labe. Já už ho mačkám toho živáka, tyjo. Byl jsem neaktivní a vlak se může zbláznit. No tak hodem to vytáhnu na 85. Jako vždycky máme spoždění, takže... Dobrá, to rozjedeme. No, sáhne to úplně dolů. A to je špatná ticha, teďka 25 si tam hledat. A... dobře, 25 jsem výborný. Ne, ježišmarja, jako 25 je moc, jo. Tak hro, tak si... Ach jo.
Já to s tou hrou nemám fakt jednoduchý. 24. 24 většinou funguje. No jo, no tak. Tak teďka jenom otázka, kde bude zase to menší stoupání, no. Tady bude pár zase takových menší stoupání, ale teďka půjde víceméně z kopce slabýho. Půjde z většího kopce. Teďka jdeme už do plní kola. Tak to. Co se tam vyrábějí plníky většinou? No co je zajímavé, že podle těch názvů vesnice schopný poznat i co se tam možná dělalo. Klidně bych něco vymyslel ve starém paku, ke starém paku, no, ale nevím, jestli by mi to prošlo. By mě nejdřív ukamenovali lidi starý paky a potom ještě ukamenoval YouTube. Takže asi tak. Takhle já fakt jdu úplně uprostřed ničeho, jsem doufal, že to je aspoň něco bude, nějaký stavby. Ne, já fakt jdu úplně uprostřed ničeho. Jedu prostě fakt přírodou. To je docela super jako, ale kdyby se mi tady něco rozhodlo, tak to bych jako fakt nechtěl tady řešit. Roukneme přejezd. Ojo, no, jo. A teďka budeme vidět do údolí polňaček, jak já tomu říkám. Tomu tady ta tretě docela jako dost v oblouku tady má. A udolí polňaček. Choď je více a tady je pískáčku tři fakt jako opravdu hodně. Tady je přes stres, tady ještě má aspoň závory. Tady byl naposledy datnutý ČSD, možná čeďákama, tyjo. No tak zase. Proč dělat nový závod, když tyhle fungují, ne? To se docela nevyplatí na takovýhle regionálce, kde jezdí jenom spěšňáky a možná nějaký to osobáky. Jo, a teďka to začíná. Tak to budeme houkat pořád. No, ale to má být potok, nebo co to je? Nevím, nějak to nemůžu poznat, jestli to je potok nebo co to má být. Nebo pouze nějaký příkop, nevím. Je schovaný pískáček, tyjo, za tabulkama stoupání, tyjo. Bude to stejně, jak se tomu říká, tyjo. Pískáček na druhou stranu, tam se nezajímá. Je za přejezdem bude další pískáček. Až úplně aspoň tím, kde ty pískačky jsou, tak nějak plus minus. Ale jsem se pamatoval, kde je jaká traťová rychlost, asi fakt nepamatuju. Víš, že co chci, tak si pamatuju, a co nechci, tak si... Ne, opačně. Co chci, tak si nepamatuju, a to, co nechci, si pamatuju. No, no. Teď už by snad už... Ne, tak nic, tak tady je pořád pískáček. Myslím si, že už končí udolí polňaček. Ne. Ještě není u konce. Takže ta píčel nebere tolik vzduchu. Bude úplně nulový počet vzduchu, což je dobrý. O jo. Tak jedeme, no. Když máme další pískače, kolik těch pískačků tady ještě bude? Jo, no. No, tak to je oblouk. Jo, tedy to je, takže v pilníku jsou ty úžasná mechanická návěstidla, které se zvedají. No teďka tady byla předvěz, tak ještě máme čas, než přijedeme k hvězdovýmu. Ale už je hvězdový, jo. Tak moc času nemáme. Na kolik je? 27, měli jsme tam být 25. Jsme blížně pomalu k 3 minutám složení.
zpoždění už pomohlo 3 minuty, no tak je dobrý. Ach jo. Byl by to jeden dobrý den, kdyby se neměl zpoždění. Tak vrtně je trochu víc, jo? Na Hydře se mi líbí jedna věc, když brzdíte, tak se vám nevypíná VZ-ka, nemusíte jí mačkat. Se mi líbí. A brzdě na otevří dveře. Ještě k tomu na Hydře je super, že jako fakt velmi rychle brzdí, což se mi taky líbí. A paní výprašti, zamáváme. Moc nás asi nebude vidět. To se třeme jednou várkou. Máme. Jedna stěrače. Šetříme elektřinou. No, tak čekáme. Než se nám zase zavřou dveře jako vždycky. Jak to dlouho tady má být? Minutu, jo. No a další je trutno, a pak... A potom máme trutno... Hlavák, no. Další je Valanov, no tak jedem. Tak jedem, pojď. No tak to nechce moc jet. Tak tam dáme 40, no. Musíme se vyhrabat rychle na tu 85 zase. Chci trošku stáhnout to zpoždění, aspoň ať máme třeba dvouminutový, no. To před náma, jak se rysuje pomalu ten kopec z toho, no to není déšť, to je sníh. Jo, co tady mají. No, tak jedem. Kolik jsme vedeli, ne? Aha. Jede, dáme tam ještě větší ty výkonný procenta. Já chvíli mám takovou chvilku mlčení kvůli tomu, že se na něčím vždycky zamyslím. Však to je věci, které vám nemůžu říkat, protože to je o dalším videu, takže... Ano, já přemýšlím, já před natáčení videa přemýšlím na další video, tak je dobrý, ne? Jakože takhle se dá nazvat, jo, na profesionální youtuber už pomalu. Přidáme ten výkon. Popolne, co tady jde. Co to je, škodovka, ne? Koukáme na ní. Ne, těm lidem fakt ne. Jo, to se nikdy nestalo. Nikdy se nedal 80. Vůbec se nedal 80. To je prudký stoupání, ale tak prudký stoupání tady není. Pojď, překroč. Výborně, překročilo. Tady to stanici pouze jenom projíždíme. Já ani nezastavuji ani ten spěšňák v realitě. Tady fakt jenom projede. To je 27, 25, no výborně. To je vždycky ten jeden skočit úplně. Ne, ach jo. 24 to necháme a budeme.
výborně. Takhle to necháme a prostě projedeme. Tak jedem. Trutnov ani není už dost tak daleko, bych řekl. Jo, tady musíme projet tou bílou temnotou. Tak jakože, mám řeknout, jo. Jedete uprostřed pole, no. Já bych řekl, že to je aspoň takových velkých zalesněných částí, jak to většinou zná takový člověk to pohraničí, že je hodně zalesněný. A co je u toho Trutnova, tam je to docela placka, jakože. No, spíš jako, že je to v tom údolí, že proto je to taková placka. Jak Trutnov teda moc placka není. Prostě ne, neukomujte mě. Trutnov je docela dost hornatým terénem, jako ještě k tomu. Tichkunčic tam je odbočka na Vrchlabí a za Vrchlabím vlastně skrz Vrchlabí se jezdí na Špindlova mlýnu. Špindlerova mlýnu. Takže vlastně můžete jet vlakem nahoře. Rychlíkem to vezmete do Pardubic nebo do Hradce. Možná do Kolina, můžete, jak vidíte, jak tady můžete se potom svést spěšňákem. No, tam potom nasunete nějaký spěšňák. V Pardubicích třeba jede z Pardubic na to Trutnova jezdí spěšňák, z Trutnova do Pardubic, anebo potom jezdí spěšňák, to je z Kolína, no. Nevím, jestli jezdí z Hradce sem, je to Trutnova něco, to ani nevím. No a potom to jo, co vlastně sem dojedete do Trutnova, tak můžete se tam do 810. A hezky dojede do Vrchlabí, no. A vlastně můžete se tady potom spěš nějakém svý dokončit, no. Co pak? To budeme za chvíli už Trutnové, ne? No, tady je pár oblouků a jsme v Trutnové. Tady houknu, jenom to prohouknu přes Polňačku. Celokrát, tady těch traktorů co je? Dvou, to by se mohlo udržet, ne? Jo, oblouk a měli bychom být už v Trutnově. Vlastně teď už jsme vlastně v Trutnově, ale budeme v Trutnově. Volano. To je vajímé, no. Když jsem měl ani pořádně slyšel, jsem přiznám. Tak. Zase tak to musíme brzdit. No a brzdíme. Ne, jeď. Ne, tak dobře, tak můžeš dostat klidně, jak na to koukám. Trošku to uvolní, přece jenom jako. No, dva bary to dáme. Dobrý, jsem na místě. To je většinou popojíždím dolů, ale teďka je to dobrý. Našli jsme se ještě? Jo, vešlo. Ne, nevešlo. No, podle tohle jsme se teda jako na peron jsme se vešli. Ok, ještě tam, hned tam hodíme proti výkon. Ne, tak se to odbrzí, tak aby jsme mohli jet. Ježiš, na to tady to bude peklo, tady se, tady to více, že 30 kone vyhrávám. Tak jdem. Pojď. No, pojď. Ještě tam dáme 35, jistě. Pojď, Hydro. Jo, tak Hydra tady bude dobře trpět teďka. Tady do té doby, než dojedeme přímo jako do Trutnova, tak prostě se tady budeme hrabat nahoru 30, protože ta Hydra se přesto není schopná nastavit. Možná tam zkusit ARK hodit, ne? Ne. Dobre, tam se ARK.
Pojedeme hezky na ruku. Uděláme pořádně ten výkon, protože jako ta hydra má co dělat. A když tam dělá stovku, se nic nestane. Tak trošku propískoval, propískáme, budeme to budeme pískovat. Jo, že to se nastaneme. Uvízneme na 30. Předtím jsme uvízli na 70. Teď už jsme uvízli na 30, což je co říct, no. Jo, tohle to trochu blbý na hydře, se přiznám teda. Tohle to, ty to přeřazování, nebo nevím co to je, ale prostě pak tu hydru docela zpomalá. Propískujeme. No, tak pojď. Se dostaneme přes vrchol a už by to mělo být v pohodě. Teď už to začne zrychlovat, to je líp. Prohoknem to, aby nám tam ta Felicia nebyla. Teď je to škoda, jak to něco vydrží, ne? No, jedeme. Pojď. Pojď. Jo, tady je ta 70. Tohle mě navyslel, bude zase 60. No 50, vlastně tam je 50! Ne, to je 60, aby. Moc se mi tam ani moc smysl přidává, se přiznám. Jestli nebude 40, tamhle dole už to je. Máme dole u toho depa. Na trochu ten výkon přidáme. Božmrá, to co? To je zahnuté na těch vexlích. Ale jak se zase přidáme trochu výkon. Tak a dojíždíme už konečně do Trutnou hlavní nádraží, tyjo. To je asi taková zajímavá věc. Viděli jste, že se někdy v Trutnu stala bitva s Prus? S Prusama, ty a Rakušané to vyhráli tady u Trutnova. A řeknu vám, když už prohráte proti Rakousku, tak fakt musíte být hodně špatný generál, jakože. Protože kdo v té době prohrál, v roce 1866 prohrál proti Rakousku, tak to musel být hodně špatný generál. Nebo to Rakušan mohl být hodně dobrý. Protože celkově Rakušané měl takový velký problém vyhrávání bitev už v 19. století a potom potom ještě to v 20. to bylo ještě horší, no. Tak, dobrý, jak se to vypnem. Vypneme motor. Vypnout. Bum. Vypneme ty stěrače uši. Takhle si tu mašinu schodíme. Zabržděno, zabržděno. Zavřem. Řekl, že to je všechno. No tak já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud ano, určitě budeme rádi, pokud zanecháte like či nějaký jiný zajímavý komentář. Těch dveří si nevšimíte. A pokud chcete vidět nějaký další video od dnes, tak určitě budeme rádi, pokud dáte odběr. Tak čau.